Zdravím vás, dámy a pánové, u našeho nového videa a dneska, jak vidíte, si zahrajeme Hypixel. Že je Hypixel, víte. Bed Wars. Tak jdem na to. Jak seklo. Tak jo, tady tohle si zahrajeme. 4v4v4, jakože jako na týmy. 4v4v4v4. Tak jo, budeme čekat ještě na spoustu hráčů. A doufám, že doufám, že budu žlutý, anebo třeba zelený. Hlavně jsou taky dobří, ale nejvíc otravní jsou červení. Nevím, co budu jako dělat. A na to, aby jsme začali, tak budeme potřebovat dobré věci. Teď tam budeme asi hodně sbírat goldy. A nebo irony. Tak jo. Tak. Ještě nám chybí... Ne, kam jeden se kýpnul. Teda odhlásil. Budeme hrát na téhle mapě. Na tohle jsem ještě nikdy nehrál. Ale... Tady jsou úplně zabugované jména. Jak vidíte. Tam. Vlevo dole. Chybí nám poslední hráč. Dobře. 7, 6, 5. Tak jo. 4, 3, 2, 1. Boom. Jsme tady. My jsme modří, ne, jsou... Prostě jsou slabí. Modří jsou slabí. Tak, už máme asi ještě poslední. 3. Jo, 7. Poslední gold. Dobré. Tak. Tahle bude stačit. Přesně si tohle sem. Tak. A jdem na to. Tohle musíme rychle obstavit, aby naše postel nikdo nezničil. Když jsem byl žlutý, tak my jsme tady měli totální úplně obří pevnost. Počkejte, já si jen tohle vypnu. Tak. My jsme tady měli úplně obří pevnost. Stavíme úplně random. A ne! Kamu, hned ze začátku. Kde je? Kamu? My se tak nemáme. Ale počkat, jak se tady vůbec dost... Aha. Tak už to víme. Kamu, hnedka ze začátku. Budu potřebovat boom. Vezmu si nůžky, protože to rychle ničí tu vlnu. A když tady prostě někdo půjde, tak já to po něm skopu. Co je tady? Co tady? Já moc nechodím mimo tohle. No, diamanty. Musím něco koupit za 3. Nebo 5, třeba, ještě 2. A tam je borec, No. Tady je borec. Ha, nemáme nic. Co to? Ne, tam je žlutý. Respawn. Hej, respawn. Hej, nefunguje respawn. Hej, nefunguje respawn. Na.
vidíte to vpravo? Vidíte ty blue, jak ten křížek škrklí? Nebo to je spawn. Hej, já se musím spawnout. Game over. No tak nic. Jak jsem měl ty vogo? Já jsem byl tady. A jak mám ty vogo vidět za sebe? Když tady prostě utíkáš žlutý. Já nemám oči vzadu. Já nemůžu vidět za sebe. Jak za mnou utíkáš žlutý, tu je mě spadlo sem. Já mám na starost jeden problém a to je ten červený, co si tam stavěl. A ten žlutý za mnou. Jak mám vůbec vědět, že tam je? Kamo? Jak mám vůbec vědět, že tam je? Já to nevím prostě. Já to nevím. Já nevím, že tam byl. Já nevím, že tam... Že kamo tady byl nějaký žlutý, já nevím. Já jsem byl na druhém ostrově. Já nevím. A teď kamo už zapínám tryhard. Ale když máte jako tenhle skin, tak když tady všichni mají takový, tak vypadám prostě nějak buď takhle, nebo jako normální Steve, nebo takhle. To je taky kluk. Jo, okej. Tak dobré. Jsme žlutí! Ti jsou vždycky nejlepší. Ti vždycky vyhrajou. Víte, teď se ten žlutý, co zezadu mě bum. Tak jo. Ještě 2? Ne, 3. Poslední 2. Nech mi to. Poslední. Gold. Gold, yes. Mám. Bum. Bloky. Klikám. Nůžky. Co děláte? Co dělá ten borec? Kamo, představíme to úplně random. Dáme tohle. Počkat, něco napadlo. To takhle zdelšíme. Ne, tohle tady nechci. Tady, takhle. Chci to chodit tu doma. Takhle. Tak dáme tady ještě tohle. A trochu do boku. Tady musíme dát ještě jeden tohle. Tak, teď tady dáme tohle. Tady se vždycky takhle budeme. Dáme shift, vždycky bude střílet z luku, když ho ani nemáme. Tak. Tohle bude úplně dobré. To nevím vůbec, jak jsem vymyslel. Sice. A vždycky se tady takhle bude chodit. Si myslel, kam, že je to bílý tým, když tady ani není. Kolik máme? Jeden gold. 40. To nám vystačí na fireball. Ale já nechci fireball. Já si zatím nechci nic kupovat. Počkej, něco napadlo. Kolik z tohle je... No, to je poison. Za 2 emeraldy. Tohle je jump boost. Za 1 emerald. Tohle je speed 2. Za 1 emerald. A tady jsou tohle, to je klasik. 6 emerald, 12 gold, 24 iron. Co? Ty mi...
Já mám svůj teda meč. Borec, červený, haha. Jdem na něj. Kde jsou? Pojďte, borci. Borec odletěl. Kamo, ty jsi mega OP. Kde? Jo. Kamo, tenhle tady, to on je mega OP. Kamo, jak si teď Peláši prostě udělal tohle a má výhru. Kamo, what? Když se takhle bude chodit. Kamo, prostě tohle nad postelí. To je prostě, já tohle chápu. Tak. Kamo, co je? Co stavíš? Kamo, jak se z tohohle jako máme dostat ven? Ty nemyslíš? Tady dáme na každý schod. Počkej, takhle, dobré. Tak. Tady tak to necháme. Tam jsou borci. Já jsem to tady upravil. Ať si toho vážíte. Jdu tady s tímhle borcem. Kamo, borči, čekej. Kamo, Kamo, jo, radši. Fuko! Rychle. Kámo, já jsem tak lekl, jak tam byl prostě ten most a já se skočil, pak jsem se takhle otočil. Ale jsem spadl. Ne. Teď jsem tak spadl. To je prostě těžké. To je prostě Bedwars. Tady prostě se staví jen mosty. Tady se staví jen mosty. A tohle. Nad postel tady. Není tady něco štěstí. A mě nejvíc štve, když prostě skočí. Mě to nic neubere, ale až potom, po sekundě. No, tak to je dost. Tady skoupím nějaký fireball. Další fireball. Holko, co tady děláš? Ne, to mi nebude stačit. 15 goldů? Tak jo, tak za co to koupím? Kamu? Kde jsou ty goldy? Hej, kde jsou ty goldy? Hej, do mě tu trolí. 39, ještě mi chybí. Podělej, jasně. Ještě jeden fireball. Co to? What? Oni tam? Oni po mně střelili šipem. To není dobré. Tohle musíme upravit. Takhle, to bude dobré. Jdu tam někde s holkou, nevím ani kde je. Tam je. To je ten stejný most, kámo. Tam je borec. Čuborči.
Dámy a pánové, tohle by už asi pro dnešek bylo všechno a čau.